Čau, dneska máme Xina na midu, což je rozhodně pik. A mají Kog'Maw bez enchantera, tak to by asi nemusel být takový problém. Kayn a Jax, no. Jestli Kayn půjde modrýho, tak to možná bude problém. Kdo zbije Jaxe, taky úplně nevím. Já nemám dvojku ještě. Movement ability right click 230, no. Koukám, že týpka reworkovali, tyjo, nedávno. Nemůžu se dočkat. Dobře, absurdní damage, no. Teďka mě ani ty 3 hity nedal, prej dal. Nevím, jak to dělá. Jsem dohrál, protože týpek prokuje Thunderlorda za půl vteřiny a dává 300 od levelu 1. Má vláda je železná, má vůle ocelová. Soupeři se přede mnou podvolili. On jde červeno-zelenou. To má nějaký lifesteal, ty zelený kolečka. A to je prostě jungler, takže je to unoutplayable, on je upoukovatelný. Nikdo se nesmí zeptat královně. Týpek má větší damage než já a větší sustain než já. A větší range než já. Já vím, proč existují vůbec čempové, co se hrajou na midu, jo. Doslova cokoliv, co se nehraje na midu, je na midu lepší než cokoliv, co se normálně hraje na midu. Životy jsou krátké, na rozdíl od mého. OK. Umře. Neměl manu, proč to nezaultil? Počkám si na další. Jsem si úplně mega jistý, že nám to nemůže vyjít, když to prostě ultne. Odhodí mě pryč, zabije Rengara a já už se k němu nedostanu.
Nevím, asi se mu nechtělo. Ale na tu manu jsem se nedíval, nebo nevím, reálně nevím, jestli mu to vůbec nějakou manu stojí, jo. No. Asi by mohlo. Moje oblíbená část vládnu. No, jak je na tom zbytek, 1-1 top. A všechno ostatní má jungler. Už mě mohl nechat teda. Teď se ještě postaví do XP, že mě vyžrala i XP. To už skoro ani nevypadá, že by mě chtěl pomáhat. Kdyby tam prostě začal recallovat a stál na místě, jo. Ale tím, že týpek ještě přišel, vlastně posunul se jo, vteřinu a půl do prostředka té linky, aby se ujistil, že mě bude vyžírat ty XP. To je jako... Nevím, něco to naznačuje. Neumřu na kvéčku a 2 right kliky, cítím se jako vítěz. Tak. Celé roky se tyto královnáty hašteřily. Nejistá spojenectví, nestálá moc. To se mi hodí. Stihnu to napušovat, než sem dojde, anebo to homeguardi od první vteřiny mě zabijou teďka. Dobrý, možná čeká na goldy. Moc je zbraň. A já mám zbraň. Denignul jsem to. Nebo zde jenom vytáh. Ale vypadá to, že jde pryč. A že mě to šlo ze spodu kolem těch raptorů a pak přijdu k raptorům a přehodnotilo se to, že to budu vcházet z vrchu. Jo, zrušil jsem toho draka. Co tady děláte, jo? A proč ty jdeš semka? Oh fuck. A teď mám úplně zakrvácené šaty. Úplně jsem jistý, jestli je targetovatel, nebo jestli k němu můžu skočit, že má zaplý Rko, ale... Proč šel na řeku prostě? Jsem královna intriky, je? Proč zůstat jen u toho? No, nemám ještě tyčku, takže mám špatný clear. Měl bounce na špatnou stranu. Dobrý no. Kolikže je 1350. No to má range, ale že nemá. Jsou na tom těle 2-3 Jax, 2-3 Olaf. Jungleři panují. Vládnutí je z jedné části milost, ze dvou částí hrozba. Dobře.
Já jsem myslel, že ta Kamila zastunovala mě a zrušila mě Erko. No. Nejsem zvyklý na to, že mě sem chodí víc jak 0 lidí z našeho týmu. Na silném základu. Vražda není osobní, je to zábava. Ten Kane tam flashoval? Wow. Aj. Dobře, no. Kde cooldown? Kdo zasadí první úder, důležitý je ten poslední. Nic nedělám, ale jsem oblíbený z nějakého důvodu. Si projevují milost. Co je tady double in na botě, jo? 5-1 Kog'Maw. Aha. Takže staví lifesteal, tak to zní jako radost. Pro tuhle korunu jsem zabíjela. Střes se, co uděláte. Ale jak jsem to nevzal? Skutečná královna dokáže převést každého soka z Toho draka ještě nikdo nevzal. Týpek ho před 8 minutama začal a v té době nikoho nezajímá. korunu lidníku přijímám elegantně. No, na půlce životu a ještě přes Vardu. Úplně šťastný z toho nejsem, ale co 2 killy? Easy 2 killy. To jsem dostal od toho draka, a to byl Kog'Maw vlastně, to byl asi Kog'Maw. Okay. To mě teda fakt nenapadlo, že něco takového má jako pasivku. Umře? Neumře. Stojíš v cestě mému královna. Tak se podíváme, co pak to umí. Vždycky plánuju 3 kroky před ostatními vládci, ale i tak je zdvořilé předstírat překvapení. Čekala to taky. On prostě vysoluje ten trash, jo. Nějaký insane damage. Nemá nic.
Dobrý, not even close. A teď se můžete klanět. Děkuju vám. Jen ať si ho ostatní zkusí. Třeba 16. minuta, tady bylo tak už jako 30 gangů na tom midě z obou stran dohromady teda. Pro změnu, ale... Má vláda je železná. Má vůle ocelová. 200 a ještě je tam krystal, tak to... Jo, a ještě pušujou minioni, ok, tam ani není co defovat. A oba dva topaři jsou 3-5-1, ti co tam dělají, ale Přede mnou podvolili. Ostatní králové oba dva jsou čekáte. 3-5-1. Co zbije ho, ani se nezapotil. Ty ostatní Kolik má AD? králové. 320 na 3 itemech. Proč by ne? Žádná z nich se mi nedotkná. Jsou tady s tím Kainem 4 lidi, že? Jde ten poslední Jax. Ale proč já? Se krmí krví. To by tady kempit v tom keři. To by bylo nehezký. To mám 3 asisty jenom. První krok, když budu král. Že mě to nějak trápilo, jo? V tenhle moment už, ale nečekal bych to. A už to paři nemají stejný skóre. Nařizuju tvou smrt. Ústup královny je vždycky strategický. Dobrý, nejde po řece. On nechtěl odcházet, že jsem čekal, že přijde po řece a uviděl by mě. Ale on to obešel. Takže můžu já odejít, ale za 4 drak. Kdo se nesmí Umřel nám zemřít jungler. královně. Co mají? Trash Kog'Maw. Solo carry trash. A teď mám úplně zakrvácené šaty. Musím odvardit tady ten keř nahoře. Nic tam není. Tak, ale už tam něco je. Životy jsou krátké. Na rozdíl od Co ještě jsem se podíval na mapu, jsem myslel, že sem někdo jde. On... Jungler hantí killy na topu. Tak nic, no. Co, poprvé umřel, když byl 10-0, jak to začal trolit, nebo? Moje oblíbená část vládnutí
Nebylo by to poprvé. Vůbec bych se nedivil, kdyby jsme to prohráli ještě. Že tak jako, no, Rengar přestane hrát a bude to hardcore. Já si postavím Magic Resist. No. Bojí se mých zbraní? Já jsem zbraň. Raději jsem ho ignitenul, abyž tak umřel Verku. Je zbraň. Chlapci. Já mám zbraně ráda. Okay. Tak nějak vidíme všechny. Easy, mám asist. Poklekni přede mnou, nebo vykrvácej. Tak, další kytka, plesky tam. No, resnul se Trash za 10 Xin, asi za 10 se k té věži nedostanu. Je tak jako, že bych to měl až skoro backnout, ne? Co je tam Trash Xin, Trash je na topu. Tady mám nějaký vision, nevím z čeho. Jo, protože tohle odhaluje. Dobře. To je broken, WTF. Já normálně bych si hodil Vardu sem, každý abych viděl, kdyby mě obcházel někdo z té báze tady tím koridorem, ale zjevně nemusím. No, teď si to mass intnuli. Wow. Jakože vyloženě. Tak hele, první je MR a týpek má ještě Devs Dance. Tohle má MR. No, teď už dávám damage zase já. Aliance královen je křehká. Vůdcovství vyžaduje sílu. A trochu nové krve. Co, tohle má taky kinda MR. Dobře, tak to přebuildím na tu Void staffu. By to neměl být zase takovej rozdíl, a pokud už třetí týpek buildí MR, on ještě Jax má MR z toho, že jo, když zaultí. Nevím, jestli je tam něco defaultně, nebo když má 0 AP, tak se mu tam nekonvertuje nic, ale... No, nekonvertuje, není dobrý slovo, ale rozumíme si. Boom. Třeba stakovat challenge. Ale... Nepotřebuje MR, koukám. A to nemohu čekat na to, až mu to skončí, protože on může skočit na mě. A ono to má, já nevím, 1,5 vteřinový cooldown třeba. Takže tam jako nešlo nic. Já vím, že to úplně ideálně, nečekaně. Mě tam nějak se tam nepovedlo resetnout ability, že jsem něco nehitnul, nebo něco umřelo strašně rychle.
Já jsem na týpka hodil třeba kvéčko a on umřel dřív, než se mě dokástilo a naběhl mě na něm cooldown, tak jsem ho pak neměl znova. Vražda není osobní, je to zábava. Jo. Ale bylo dobrý. Ani nejsem schopný hitovat všechny, jo. Ale když tam ta Kajsa skočila. Tak už jsem to musel zaintit sníž, jo. Přece ji tam nenechám samotnou. Říkal jsem to v té 3. minutě, nebo kdy je prostě Rengar má solo carry syndrom a prostě za ulti je 1v5 a je mi to úplně jedno. Prostě pro něho tým neexistuje. Buď to potahá 1v5 nebo vůbec. Že tím, že prostě povyžeral všechny killy na začátku. Korunovace ještě neskončila. A jako já jsem taky k nějakým přišel, jo, ale ostatní linky. A teďka měl dávat největší damage, ale pokud prostě zaintí, protože to potřebuje vysolovat pentu, tak máme smůlu. Slabší vládci projeví milost. On má furt základní boty. No. Já si na to nikdy nevzpomenu, že vybuchne ještě 5 vteřin po smrti. Jaj. On má nějaký lifesteal, nemá nic, ne? Má 1,5%. A 2 itemy, no. A přišel mi, že mu tam přibývaly životy furt, ale... Nastal jeden heal. No, nechal na sebe skočit znova, aby umřel. Nebo ne? Je jedno, kdo zasadí první úder. Důležitý je ten poslední. Okay. Tak prosím. Diplomacie se přeceňuje. Boj je jednodušší. Není schopný na lidích skákat z neviditelnosti, tak... Aj. S tím já nehnu. Tak nic nedělá týpek. Skutečná královna dokáže převést každého soka ztrácí. Na co umřel? Jo, na Death's Dance. Haha, Kane versus Death's Dance, let's go. Okay. No, jsem měl skočit na něho, že? Ale stejně mě ignitenul. Dobře, no. damage. Ještě to byla blbá smrt.
spojenec overstayuje a na to umřu, že mu tam zase jak debil pomůžu. A horší je, že on neumře ani prostě. Dáváte na situ a healing power, no. A mám tam vůbec chodit, tam nejsem schopný dojít. Nahoře už asi ani co defovat. Ten stun může dokástit v hodinách. Já jsem vyloženě jediný čem ve hře, co nemůže kástit ability v hodinách. No, co je Jexin? Asi o ničem, že? Tam ani nedojdu za těch 20 vteřin. Tady vezmu jenom kem, kdyby ho náhodou chtěli oni, ať ho nemají. Jak jsou na tom, nikdo nemá full build. Je mi jedno, jestli se klaní nebo krvácí, hlavně když zví. Rengar z 10-0 na 14-7, no. Má vláda je železná, má vůle Ale má ho on. Jsem za to dostal co 210 goldů asist. Jej. Nevím, Olaf by to měl to zandat, ne? Pomalu aj sám. No teda jako... Kdyby jsme šli všichni pušovat, tak to vyhrajem, jo? S tím, že ještě týpci potřebujou recallnout teďka. Tak to nevyhrajem. Další smrt, kvůli které... Ach jo, vyhrávat je trapný. Vem barona a recall. No a totiž, když vyhrajete, tak pak už nemůžete prohrát. krve prolití je sláva, ale také účel. Obávaná královna vládne nejdéle. A mi jaký začal sázet MR, všichni tam začali sázet MR. Super. Nikdo se nesmí zeptat královně.
To tam dělá, jako... Když jsme toho barona vzali, proč grupujou barona? Mid je open. Královnou se neutíká. Jo. Neuposlechnout královnu. Jsem už dole, všichni tam jsou, okej. No, že všichni mají MR prostě. Ten tam mají to celý jarko dokástil. Nikdo na to neumře, no. Tenhle týpek 3 má itemy, tenhle týpek teda jenom 2, ale dost tenhle dává 135. A i ten týpek 2. A nevíš tam, tyjo, ten Olaf nenakráčel, má 3 itemy v 37 minutě. Týpek by tam měl prostě přijít a one-shotnout je všechny. Říkám, že to ještě prohrajem, no. Vlastně jungler, co umí hrát prvních 10 minut. A pak jde AFK. Ani ty draky prostě nebral. ...24 objective damage, no. Zjevně to teda není úplně nejhorší, ale já říkám, že jsme jednoho draka, konec. Ale to ještě, že jo, to mají nafouklý z toho, jak brali toho barona, aby jsme to náhodou nevyhráli. To na report všichni 4 prostě. Škoda, no, easy win. Škoda, že nebyl. Ale říkám se asi přesně, co jsem říkal, že se stane, no. Máme 4 AD čempy, ale prostě týpci nic nedělají, takže enemáci postavili 9 MR itemů a já jsem dohrál. Já říkám, že jako to bylo úplně ideálně zahraný z mé strany, jako v tom posledním fightu tam všichni byli na jednom bodě, jak tam jako vůbec netuším, koho jsem damageoval, tam jsem šel jenom kvůli tomu, že tam šli všichni, ale i tak. Reálně, co jsem mohl dělat, no. No, takže tak. Easy win třeba příště bude actually win. Zatím čau.